Neobyčejná kuchařka přátel, blogerů a gurmetů byla uvedena do života v Mikulově v klubu 292. Večer v půvabném prostředí byl oslavou dobré gastronomie, a to nejen té na stránkách knihy. Stejně neobyčejné bylo totiž jídlo a dezerty, které na akci dodalo bistro Drogérka. Jsme velmi potěšeni, že si autoři křtěné knihy vybrali náš prostor pro vlastní křest. No a současně s tím máme exkluzivní možnost tuto knihu nabízet v našem provozu bistro Drogérka náměstí. 10 kapitol, 10 různých témat. Co kapitola, to jiný příběh a jiné místo. Kromě receptů kniha obsahuje také komunikaci autorů o jídle na sociálních sítích a má hlavně inspirovat ke společnému vaření při přátelských setkáních. Autoři knihy momentálně jedou turné po celé České republice, přičemž jednou ze zastávek byl právě Mikulov. My Mikulov máme rádi už právě díky listování, který je tady pravidelně každý měsíc. Pak ho máme rádi, protože to je krásné město a protože mám pocit, že ti lidi jsou tady takový hezký, a takže jsem si říkal, že by se mohla líbit hezká knížka. Mohl byste nám prozradit, jak došlo ke vzniku gastrokroužku a jaký vlastně příběh počátku vaší knihy? No, docela nevinnej. Vlastně jsem si na svoje narozeniny, a je to 5,5 let, pozval pár kamarádů a říkal jsem, hele, každý z vás by mohl něco uvařit, já jsem to moc nepřipravil. A vlastně až takhle jako epicky to začalo a říkali jsme, hele, to bylo vlastně bezvadný, každý jako něco dělal a naučil to ty druhý. No a na to se to tak jako začalo opakovat, byl to takový seriál, ty lidi se velmi obměnili, pak se ke mně vlastně připojili tihle známí sledovaní foodblogeři a vznikl vlastně ten gastrokroužek až jako po knihu. Autory knihy spojuje nejen láska k jídlu, ale také sdílení gurmánského zážitku s přáteli a s online komunitou. Někteří z nich vydali kuchařku vlastní a shodují se, že společná kniha je zejména o kompromisech. Rozdíl je dost velký, protože když my to vydáváme sami, tak je to takový, že rozhodujeme o všem sami. Ale tady jsou hodně kompromisy, ale zase na druhou stranu tam víc nápadů, víc obrázků, víc toho žije na těch fotkách, takže je to fakt super. Každá kapitola knihy má vlastní téma a mapuje setkávání přátel během roku. Takže zde najdeme kapitolu o grilování na koňském polu nebo o vaření v podzimní vinici. Je v knize i nějaký váš oblíbený recept, jestli se to tak dá říct? No, my jsme se snažili, aby ty recepty byly takový zase unikátní, jsme se nechtěli úplně opakovat, že něco, co třeba je můj oblíbený recept, už určitě je někde na blogu, že jo, nebo v mojí kuchařce, ty první autorský. Ale tady z té knížky, já tam mám hrozně ráda ten dort, který tam je, ten jsem vyloženě jako by dělala pro tuhle knihu, takže ten nikde jinde není. A ten je super, ten je oblíbený můj. A potom to, co jsem dělala na poslední kapitolu, to jsou taky ty tortily černý, tak ty jsou strašně dobrý, to stojí za to se je vyzkoušet, tam je ta fermentovaná zelenina v tom. Takže to je super. Co ještě? Gratčiny, houstičky jsou skvělý taky. Myslím si, tam je spousta receptů, které jako budou přínosné. Jako třeba pro mě, když jsme vždycky vymýšleli, co do té kapitoly budeme tvořit, tak pro mě vlastně bylo hrozně důležité udělat něco, co pro... Já to vždycky vnímám jako z té perspektivy těch ostatních lidí, že vlastně chci mít nějaký recept, který je pro mě zajímavý, že jo? Na něco, co vlastně umím nebo dělám na 10 jiných způsobů, a vždycky jsme se snažili vymýšlet něco, co bude takový, jako že by jsem se to vzala jako recept od kamarádky, kdyby to pro mě uvařilo. Takže si myslím, že to bude zajímavý receptově pro lidi. Doufám, věřím v to. Každý z autorů přinesl do tvorby kuchařky své vlastní nápady a talent. Já jsem si tam trošku přenesla tu svoji roli šéfredaktorky časopisu, takže jsem byla taková ta věcná, která klidnila ty divoký nápady, kterých zejména Lukáš má spoustu. A pak bylo třeba vždycky ty věci tak nějak trošku jako srovnat a zorganizovat. To znamená, kdo začne, kdy půjde které jídlo do trouby, kdy půjde další jídlo do trouby, aby tam nešly všechny jídla do té trouby, aby se to všechno nějak stihlo nejenom uvařit, ale i dobře vyfotit. A celý ten den proběhl tak nějak jako smysluplně a měli jsme nazbíraný dost materiálu pro knížku. Někteří z autorů se svým foodblogům věnují už mnohá léta a patří mezi ty nejuznávanější v republice. Spojuje také rozhodnutí opustit stávající práci a věnovat se naplno tomu, co je baví. Můj blog vlastně zásadně zdravě vzniknul opravdu z čistý touhy dělat něco, co dává smysl mně a tak nějak jako v životě obecně. A rozhodla jsem se prostě opustit práci a ten život, který jsem vlastně dosavadní žila. A vrhla jsem se na něco, co mě opravdu těšilo dělat. Když jsme začínali, tak ještě jsem neměla blog ten svůj, ale měli jsme ho vlastně s kamarádkou, což bylo někdy před 7 lety. A to moc těch blogů nebylo, takže bylo vlastně daleko jednodušší, jakoby nějakým způsobem možná i zaujmout čtenáře.
protože prostě bylo opravdu to portfolium těchto těch webů daleko menší, než je dneska. A prostě dělám pořád to, co mě baví, a vlastně se to jenom posouvá dál a dál, takže dělám teďka kurzy vaření a napsali jsme s kamarádama kuchařku a opravdu děláme prostě to, co nám připadá jako smysluplný. Žije Mikulov centrem dobré gastronomie, o tom není pochyb. Páteční večer toho byl důkazem, jak nám potvrdil starosta Rostislav Košťál. Nemohli jsme se ho nezeptat na to, jaký vztah k dobrému jídlu má on sám. Když se podíváte na můj pupek, tak určitě velmi významný. Já mám dobré jídlo samozřejmě rád a říkám, Mikulov, tak jak roste jeho návštěvnost, jak roste turistický ruch, tak s tím ruku v ruce rostou velmi dobré služby, tak jak můžeme dneska právě tady zažívat, a v Mikulově lze vždycky něco dobrého ochutnat, dobrého vypít a něco dobrého zažít, takže rozhodně mám dobrý vztah i ke gastronomii a jsem trošku požívačný a rád se najím.